Blížící se štědrý večer nastoluje otázku, kde si obstarat tradiční vánoční pokrm, kapra. Tady u nás ve Zdechovicích je asi nejlepší volbou navštívit areál majitele místního rybníku, pana Petra Lánského. Podaříme tady sice v malým, je toho tady 21 hektarů. Je tady tolstolobík, je tady kapr, je tady štika, bejvá sumec, je tady sandát, ale těch tady je málo. On je úžasný zájem dneska. Jsme schopni při takové ty normální činnosti udělat zhruba 80 metráků. A kde všude si mohou vaše ryby zakoupit? Prodáváme většinou, protože já pocházím z České Skalice, takže prodáváme Českoskalicko, Jaroměř, Náchodsko a máme kamaráda v Kutnýhoře, který tam prodává a tak jako víceméně známý prodejci. A prodáte všechno, co ulovíte? Jako většinou ryby chybějí, než aby zbývaly. Jak vidíte, ryby vám tady nejen prodají, ale pokud máte zájem, tak i zabijí, vykuchají, na přání stáhnou kůži a naporcují. A než je práce hotova, můžete ochutnat něco dobrého na zub nebo něco teplého do bříška. A co tady dělají po zbytek roku? Když se věnujem sportovnímu rybolovu, jo, od jara do podzima. A jak to tady bude vypadat, se přijedeme podívat zase v létě.